Pěkný podvečer, Hradecký slunovrat i ode mě. My dneska zažíváme pro Hradecký slunovrat takovou trošku netypickou situaci. Nám se totiž často stává, že naši hosté, vystupující, účinkující, ať už to jsou muzikanti nebo diskutující v salonu Mechtilde, velmi často, protože se jim u nás líbí, my jsme za to rádi, se na Hradecký slunovrat vracejí taky jako diváci. Dneska budeme svědky opačného procesu, protože náš host se na Hradeckém slunovratu už několik let vyskytuje jako divák. Pamatuju si, když to bylo poprvé, tak za mnou přišel náš velectěný pan ředitel Vašek Miller a říkal mi, hele, nesedí tam náhodou jako v publiku Martin Mejstřík? A já jsem se koukal a říkám, jo, to je Martin Mejstřík. No a tak jsme si říkali, to by bylo fajn ho někdy z toho prostředí diváků vytáhnout taky na pódium. No a samozřejmě kdy jindy by k tomu mohla být lepší příležitost než právě v listopadu. Ahoj Martine, vítáme v Opavě Martina Mejstříka. Díky. My jsme s Martinem Mejstříkem, jak jsme před malou chvilkou zjistili, zhruba stejně staří, takže můžeme říct, že nám revoluce v roce 1989 vlastně rozdělila, rozčísla životy na dvě zásadní půlky, na půlku, která byla předtím a na půlku, která byla potom. Obě dvě ty části jsou značně rozdílné. Je už to taky hodně dlouho, přes 30 let, možná bychom mohli říct, že už ne Husákovi děti, ale že listopadová revoluce už vstupuje pomalu do kristových let. Těch 30 let, 32 let už je, myslím si, poměrně dost dlouhá doba na to, abychom mohli zavzpomínat trošku poučeně s jakousi vzdálenou poučenou reflexí na časy, které jsme zažívali tehdy. Zvláště letos si myslím, že by to mohlo být velice příjemné i z toho důvodu, že poprvé si budeme připomínat listopad bez toho, že bychom měli v parlamentu České republiky komunisty, ale my, jak jsme slíbili v pozvání, na dnešní akci budeme nejenom vzpomínat, ale budeme se taky snažit zapřemýšlet, povyprávět si o tom, jak jsme se za tu dobu měnili my sami a jak se třeba měnil svět kolem nás, často způsoby, které, obávám se, jsme si před těmi 30 lety vůbec neuměli představit. Tak, Martine, na začátek přece jenom jedna taková osobní otázka, která mě napadla, když jsem se chystal a dělal jsem si nějaké rešerše o tom, co se kde o tobě píše, prakticky ve všech těch odkazech byl u tvého jména přídomek studentský vůdce. Na tom samozřejmě není nic špatného, je to hezké, nicméně přece jenom za těch 30 let ty si nezmrznul a nezůstal trčet na tom přídomku studentský vůdce, udělal si spoustu věcí, byl si aktivní v politice a v dalších oblastech. Neleze ti už ten přídomek trošičku, my jsme ho teda zneužili taky, i když tedy v kontextu toho, jak se dnešní akce jmenuje, studentský vůdce na Prahu 60, ale neleze už ti to trošku na nervy, není už to nějaká nálepka, kterou by si rád odstranil? Ne, neleze. Tak určitě není důvod se za to stydět. Já si musím přiznat, že občas, když v mém případě někdo vždycky napíše a bývalý signatář Charty 77, tak si říkám, pro pána krále, to už je 100 roku zpátky. Já jsem mezi tím udělal spoustu různých věcí a to tam tak někde přischlo jako taková chvilka, ale a proto jsem si říkal, že se taky na tebe na to zeptám. Martine, po roce 89, kterým jsme oba velmi intenzivně zažívali, se pro mnoho lidí otevřela řada naprosto netušených možností a ohromné množství lidí najednou mohlo prakticky z nuly od ničeho vystartovat do nejvyšších pater politiky, exekutivy, státní správy, veřejné správy. A já si pamatuju, že mnozí z nich ten rychlý přesun neunesli, že jim zkrátka dobře chyběla ta sebereflexe, kterou by získali, když by se museli otrkávat na té úrovni obecní, krajské, chyběly jim ty zkušenosti, že se jim párkrát něco nepovedlo, museli udělat kompromis, dostali přes prsty a uvědomili si, že zkrátka dobře nejsou a nemůžou být mistři světa. Já to znám z té lokální úrovni, ale ty jsi se setkával s lidmi, kteří skutečně byli tedy na té úrovni nejvyšší státní politiky. Jaká je s odstupem těch 30 let tvoje největší zklamání?
vnímání s odstupem těch 30 let osobní? Bože. No, tak já nevím. Jako toho bylo hodně, samozřejmě to, těch zklamání, myslím si, že první hned v roce 90, že jo, možná si někteří z vás vzpomenete, to jsme ještě byli skutečně studenti, že jsme se na podzim roku 90 sešli a vydali jsme ten manifest Ukradená revoluce, který se pokusil definovat ty chyby, které se staly za ten rok, a snažili jsme se oslovit tehdejšího prezidenta Václava Havla, aby se ten směr, který se nám zdal, že se ta naše revoluce, ještě jsme tomu říkali revoluce, ubírá někam, kam jsme nechtěli, aby se jako srovnal. Šlo nám zejména o vyrovnání se s tou komunistickou minulostí a s komunisty, což se bohužel nestalo. A teda, já jenom heslovitě, že celá vláda Klauze a pak celá vláda Zemana, prostě to byl jeden průšvih za druhým. Na druhou stranu samozřejmě se dařily i věci pozitivní, jako jo, takže jsem slíbil v té televizi Dobré ráno s Českou televizí, že to nebude pesimistický dneska, tak doufám, že ne. Abyste nebyli rychle u konce teda. Ne. Já jsem taky ukecanej, takže budu se snažit ale držet zpátky. Moje největší zklamání bylo, ale opravdu, budu jmenovat zcela konkrétně, v době, kdy jsem v podstatě obhajoval ten senátní mandát v roce 2008, to jsem ještě bydlel na Praze 1 a v podstatě mě sestřelil můj tehdejší přítel, jsem si myslel, Michal Kocáb. Jako jo. Tak to jsem si, jako byl jsem připravený na cokoliv za ta léta, už mě taky nebylo 20 nebo 27 nebo kolik jako během převratu. Nějaké zkušenosti z té reálné politiky jsem měl, ale tohle fakt jsem nečekal. Jako jo. Takže je to jenom ukázka střelil, toho, jak ta politika je hodně, hodně divoká, teda musím říct. A v podstatě tam neplatí skoro žádná pravidla. Určitě ne pro lidi, kteří vyznávají nějaké zásady, které do mě vštípili rodiče, jako je, nevím, čest, že nějaký pocit pro spravedlnost, pro kamarádství, to tam fakt jako nefunguje, tam to je džungle, no. Sestřelil, co si pod tím máme představit? Hele, to je, tak já nevím, já to tady nechci celý jako vyprávět, dá se to najít na Google, ale v podstatě Michal Kocáb kandidoval proti mě na Praze 1, když jsem ho poprosil, že to je blbost, protože do Senátu, a byli jsme přátelé v té době a v podstatě jsme chtěli jednu a tu samou věc, že aspoň Kocáb to teďka proklamuje, že odstavit komunisty. A jediný, kdo to v tom senátu dělal, tak jsem byl já a kolega Štětina, tak jsem mu poprosil, jestli by nechtěl, že blbost kandidovat proti sobě na Praze 1, on mohl kandidovat kdekoliv jinde, byl natolik známou osobností, že mohl opravdu kandidovat klidně tady jako za Opavu, nebo Ostravsko, nebo za kdekoliv prostě v Brně, že jo. V Plzni, ale ne, on prostě sehrál roli takového černého Petra v šachovnici, kterou rozhrála tehdejší pražská ODS. Ani v tom nebyli komunisti, prostě, bylo naopak to byly pravicové strany a zelení tehdejší vedení Martinem Brusíkem, že, kteří Bursík zase nevím, za co byl vděčný ODS, se prostě ho trčeli pod krkem, možná si vzpomenete na druhou volbu prezidenta Klauze, když tam Topolánek křičel něco na Bursíka, že jo, ať vezme zpátečku, nebo že skončí někde v lochu. Takže tak, no, tam jako na toho Martina Bursíka, který mimochodem taky byl můj kamarád, nebo jsem si to myslel, tak to ani neudělala ODSka, ale přes ty zelený, přes Bursíka, přes Kocába prostě mě vyšachovali z té hry, Kocáb se nedostal, ani já ne, samozřejmě dostal se tam ODSák, nějaký doktor Schwarz, o který jste neslyšeli od té doby, 6 let strávil v Senátu, aniž by kdokoliv o něm něco slyšel, a Kocáb dostal ministerstvo, nevím, pro lidská práva, nebo co, za odměnu.
Lidská práva to byla, no. Dobře, tak slíbil jsi v televizi, že to bude i pozitivní, tak nějaké příjemné překvapení ale, naopak? Ale já jsem chtěl začít o něčem, já jsem chtěl začít příjemně, že jinak jsem vás chtěl ještě jednou přivítat, děkuji za pozvání do Opavy. A do tohohle z toho úžasného prostoru, která musím říct, já trošičku před těma debatama se musím nějak koncentrovat, takže jsem se tady snažil nějak to v tichu vstřebat to prostředí a připomnělo mě to právě mou dobu v Senátu. To je taková docela humorná příhoda, protože s tím, že já se dostanu do Senátu, nikdo nepočítal. Já jsem měl protikandidáta právě člena nebo člověka, který kandidoval proti ODS, byl to mediálně známý nějaký lékař, kterého jsem nakonec prostě jsem na něm vyhrál, takže jsem se zcela neočekáně v tom senátu ocitl a protože jsem nebyl žádný partaj, byl jsem nezávislý, tak na mě nějak jako nebyli připravení ty senátní služby a neměli pro mě kancelář, takže já jsem byl senátor, ale prostě seděl jsem doma, čekal jsem 3 týdny, než mě vybaví kancelář. A oni pořád jako scháněli, kam mě šoupnout. A nakonec jsem přistál v kumbálu, který sloužil uklizečkám, měli tam složený košťata, kýble a nějaký prostě saponáty na schody a tak. A když to teda vyklidili a nějak mě tam dali nějaký stůl a počítač a tak, a já jsem tam poprvé vstoupil, tak jsem jako padl na ústa skoro, protože to byl jeden z nejkrásnějších prostor v Senátu. Je to druhá orator kaple svatého Václava, kde nade mnou byl prostě v takovém barokním medailonu se třepotala holubice svatého ducha, všude kolem mě byly nádherné barokní kresby a štuky a já jsem se díval ze své kanceláře do kaple svatého Václava, takže to prostě nebyla krásnější kancelář, než jsem měl já a s tímhletím nábojem já jsem vstupoval do těch senátních klání, jo, a to vracím se zpátky na začátek, prostě kdo nemá v sobě nějaký ty zásady a nějakou pevnost vnitřní, tak prostě podlehne velmi snadno. No, na to bych se možná chtěl zeptat ještě trošku podrobněji, cítím takovou trošku hořkost, když mluvíš o svém účinkování v politice v té době. Já si pamatuju, jak jsem v roce 1992 dělal tady v Opavě kousíček vedle rozhovor s Petrem Pidhartem. Bylo to zrovna v době, kdy občanské hnutí, jehož byl představitelem, velmi výrazně prohrálo o parlamentní volby, měli nějaký 4,6, pokud se nepletu, a přestože tam byly samé známé osobnosti, tak se nedostali do parlamentu. A já jsem mu kladl takové velmi osobní, trošku náročné otázky a on se vždycky zamyslel a říká, no to máte pravdu, tady jsem selhal, to skutečně tak, jak říkáte, to se mně nepovedlo. A když jsme skončili, tak já jsem se ho zeptal na jednu věc. Říkal jsem mu, že kdybych ty též otázky dával jako ve stejném čase třeba Václavu Klausovi, tak on mi hnedka u první řekne, jako, že ty otázce nerozumí a že to je špatně položená otázka a že mě neslyší a tak dále a tak podobně. Rád bych se tě přece jenom ještě podrobněji zeptal na jednu věc. Myslíš si, protože to byly jakési ideály s ním, když jsme vstupovali v tom roce 89 do toho veřejného prostoru, myslíš si, že je možné, aby byl v politice úspěšný člověk, který je takhle jako upřímně až sebe poškozujícím způsobem a netakticky a nepragmaticky upřímný? Jestli takový člověk může být úspěšný v politice? Myslím, že ne. Já jsem měl to štěstí, že jsem zažil ještě v Senátu právě éru Petra Pidharta, nevím, Daniela Kroupy, Jan Ruml, že tam byl Jiří Stránský, nevím, Karel Schwarzenberg potom třeba, paní Mozerová, že? Jaroslava Mozerová, úžasná dáma, takže to pro mě bylo obrovské štěstí a obrovská škola. Ale ani jeden z těch lidí, z těch čestných lidí prostě tam nevydržel a není takzvaně úspěšný politik. No, na druhou stranu si myslím, že dívám se na současnost a budoucnost mírně optimisticky. Já jako dlouhá léta říkám, že když se mě lidé ptají, že už jako, jestli nechci do politiky, prostě nechci. Myslím si, že je to doba, kde je potřeba, aby tam vstupovali mladí lidé, právě nezatížení tou dobou komunismu, ve které my jsme vyrůstali. Takže můj mírný optimismus vyvírá z toho, že opravdu ty staré strany odcházejí a
Zatím musím se přiznat, nějak to jako zblízka nesleduju. Já teďka žiju na vesnici 200 km od Prahy a můj život se ubírá úplně jinými cestami, než abych se staral o politiku. Ale jedním okem to sleduji, takže my z mého pohledu, snad se nepletu, by to mohli být ti Piráti, byť s nima jako v mnohem nesouhlasím bytostně s některými z jejich názorů. Ale co se týče té férovosti a toho, že nejsou skorumpovaní ještě a že se nechtějí nechat skorumpovat, tak chci věřit, že tomu to tak je. A to samé se týká starostů, i když tam už si úplně nejsem jistý. Obecně si myslím, že to chce opravdu výměnu generací, aby ti staří odešli a přišli noví. Já se přece jenom vrátím zpátky k listopadu a k tomu období, které následovalo potom. Já jsem delší dobu, myslím si, že jsem nebyl sám, měl po revoluci takový dojem, že vlastně to, že proběhl listopad 89 a že se celá střední Evropa osvobodila od komunismu, vlastně byla jakási dějinná danost, nutnost, která musela nastat, zkrátka dobře tím, jak dějiny šly, tak ať by se dělalo cokoliv, došel ten režim do určitého kulminačního bodu a zkrátka dobře musel padnout. Až delší dobu po revoluci se začaly vynořovat různé studie, které ukazovaly, že to tak vůbec nemuselo být. Že nám se tehdy otevřelo cosi, co bychom mohli nazvat startovací okénko. Že se zřetězila celá řada velmi pozitivních událostí, které kdyby nenastaly, tak bychom dneska možná mohli být v úplně jiné situaci. Kdyby stále ještě žil Brežněv, kdyby místo něho nenastoupil Gorbačov, ale někdo ve stylu Putina, kdyby ve Spojených státech nebyl Ronald Reagan, ale nějaký jiný prezident, který by nevystupoval tak ostrým způsobem. Kdyby například došlo k jakémusi 11. září, které by donutilo americkou zahraniční politiku směřovat jiným způsobem. Zkrátka dobře, to všechno byly momenty, které se tak krásně seřadily, že nám umožnili vlastně trhnout se v rámci celého středoevropského prostoru toho ruského obra. Ale vůbec to nebylo tak, že by to musela být jednoznačná dějinná událost, ke které by došlo tak jako onak. My to dneska pozorujeme vlastně na Ukrajině, na Gruzii, nově taky na Bělorusku, o kterém bude taky řeč. Napadlo tě někdy, to téma onehdy konec konců literárně zpracovala Alena Monštajnová v knize Listopad, napadlo tě někdy, jaký osud by nás čekal, kdyby se nám ta startovací okénka neotevřela a my jsme do nich neuměli proniknout? Jo. Zkusím nezapomenout tu otázku. Ivo, ale poprosím tě, šáhni tam pro tu knížku. Nějak jako navážu, ale začnu tím, že nemám rád takový, co by bylo kdyby. Prostě jako bylo to tak, jak to bylo. Jo. Ta historie nezná kdyby. Jo, ta knížka, kterou si citoval, je možná zajímavá, samozřejmě můžeme o tom přemýšlet. Mohli jsme jistě skončit jako na Ukrajině nebo v Bělorusku, ale prostě bylo to tak, jak to bylo. Jo. A já si myslím, že to nebyla náhoda. Já jsem tě poprosil o tu knížku, protože by tam někde měla být, je to kniha, kterou jsem napsal, jmenuje se Deník, a řekněte jim, že Sametova. A tam se mimo jiné dočtete tedy o tom, co předcházelo tomu 17. listopadu, že to nebyla jako věc, která by spadla z nebe. To vůbec nebylo tak, jako že nějaká náhoda, že studenti prostě, my jsme zaskočili všecky, že jo, zaskočili jsme Václava Havla na Chartu 77, zaskočili jsme Jakeše, tu jeho konzervativní kliku, ale domnívám se, že i tu kliku těch progresivních jakoby komunistů. A náhoda to nebyla, takže o tom je ta knížka, ale co jsem chtěl říct, tam my se vidíme tady poprvé s většinou z vás, že neznáme se, mimo jiné se dozvíte, že podstatou prostě toho, co jsem, tak je moje víra v Boha. Já jsem křesťan. Od gymnaziálních let a ta cesta k tomu křesťanství byla hodně složitá. A takže
I tímto odpovídám na tu otázku. Nebyla žádný, kdyby neexistuje, prostě bylo to tak, jak to bylo, bylo to dobře. A z mého pohledu, my jsme tam, z mého pohledu to prostě bylo boží dílo, jako jo, kterým my jsme se stali nějakým nástrojem prostě toho čeho si, co je nad námi. To, co jsme drželi v sobě, že to, co nás pohánělo, to, co nás drželo jako na živu, tu energii, tu víru v to, že jednou ta diktatura padne. Jo? To nebylo ze mě, to prostě já jsem sosal z vrchu někde. I o tom ta knížka je, takže žádný kdyby. Prostě chce to, my nějak se asi budeme povídat i o tom Bělorusku nešťastným. V roce 89 my jsme netušili, že ta diktatura skončí, ale měli jsme tu víru a měli jsme to odhodlání, že jo. A bez toho to nejde. Žádný kdyby a nebyla to náhoda. Prostě byli jsme připravení, byli jsme přesně v ten moment, kdy jsme měli být. A takový to snižování ty role třeba studentů, prostě já to neberu. Jo. Bylo, no, tečka. Dobře, na to vám jsou přednášku na tohle téma, takže kdybyste chtěli příště. No, my jsme samozřejmě byli připraveni vít tomu božímu dílu naproti, díky tomu, že jsme měli dobrého lodivola Václava Havla, který měl velké renomé v celém světě. Já si pamatuju, tehdy se vlastně děl jeden v rychlém sledu, jeden zázrak za druhým. Byla zrušena Varšavská smlouva během krátké doby, určitě si na to my pamětníci vzpomínáme, byla zrušena Varšavská smlouva, zrušilo se RVHP, vstoupili jsme do NATO, do Evropské unie. Zkrátka dobře, ta střední Evropa, které jsme byli součástí, nebo které jsme součástí a o které Milan Kundera říká, že to je stav ducha území, které je neustále přetahováno na východ a na západ podle momentální situace, se najednou začala jakoby vracet zpátky do té Evropy. Vzpomínáte si možná na volební heslo Zpátky do Evropy a na ten plakát Občanského fóra Půdorys Evropy a opřený žebřík. To byl prostě jednoduše zázrak, kterého jsme opravdu byli účastníky. No ale napadlo by tě někdy, že za pár desetiletí se najdou i třeba vysoce postavení politici, kteří nás budou chtít jakoby od toho západního světa, od té Evropy táhnout zpátky? No, nenapadlo. Nenapadlo, samozřejmě v roce 90 to bylo úplně nemožné, že to, co se děje teďka, nebo prostě to, co se děje, nevím, možná od roku už 98. No, ale tak to je. No, je to jako každý z nás má před sebou nějaký úkol, každý z nás, každý. Jeden, dva, tři, jak tady jste. Máme tady prostě od Pána Boha nějaký úkol, který bychom měli plnit. Nemusí každý být ministrem, nebo poslancem, nebo senátorem, nebo komunálním politikem, to je úplně jedno. Ale jsme lidské bytosti, že jo? Jsme otiskem toho Boha. Já tady nechci jako vystupovat jako nějaký radikální evangelizátor, to vůbec nejsem. Jo. Nechci, aby tak vyznělo. Ale to, co já věřím, že to, co nás odlišuje od zvířat, ke kterým já mám hrozně blízko a každý den nepřestávám žasnout nad tím stvořením prostě dokonalým, ve kterém žijeme, že jo. Tak přece jenom si myslím, že nás něco od těch zvířat odlišuje a to je ta svoboda, pocit svobody, kterou v sobě máme, že? A ta touha po svobodě. A někteří to mají víc, někteří to mají míň, někteří prostě se zaprodali, nechali se koupit, že? Některý ty hřivny prostě zahazujou, který prostě od toho Pána Boha dostali jako, a nechali se koupit jako něčím jiným, nějakýma pozlátkama, prostě miliardář Babiš. Já se musím smát, rozumíte, jako on si nevezme ty miliardy do hrobu. Jako jo, co to je za člověka? Je to člověk vůbec ještě, nebo už se řadí do nějaký jiný říše tenhle typ člověka? No, takže nepředstavili, ale je to důsledek toho nevyrovnávání se s ním, nevyrovnání se s tím komunismem, s tou diktaturou, prostě to, že jsme to, jakoby udělali tu tlustou čáru, že jo, kterou Klaus namaloval a Václav Havel bohužel na to přistoupil a skončil bych tím Václavem Havlem v tomto momentě. Já jsem neměl moc rád a nevím, jestli se to změnilo, tedy to jeho heslo pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí.
aspoň v tom pojetí nebo v tom podání, jak on to jako předkládal. Ta láska nemůže zvítězit, pakliže si neřekneme pravdu. Jo, a ta pravda o komunistech nebyla vyřčena. Nebyli odsouzený, nebyli postavený mimo zákon, neproběhly žádný tribunály prostě s těma zločincema, že? Takže jak pak může vítězit láska? No, mě asi stejně jako tebe do dneška fascinuje to, jak jinak dějiny hodnotí fašismus a komunismus. Zatímco fašismus patří do přirozené výbavy každého slušného intelektuála, tak když o sobě někdo prohlásí, že je antikomunista, tak se na něho lidi dívají tak trošku úkosem, je to takový nějaký divný člověk, v podstatě radikál nebo možná i dokonce potížista. Já se zeptám na otázku, která je asi zbytečná, protože známe všichni tvůj postoj, ale proč, jak je možné, že se to stalo, že jsme přistoupili v tom roce 89-90 na tu tlustou čáru? Měli jsme stát za tím, že má proběhnout, co si jako, já nevím, norimberský proces s komunismem? No určitě ano. Oni ty pokusy proběhly. V roce 90 šlo to ze směru bývalých politických vězňů, kteří potom hodně volali. Václav Havel bohužel byl jinak nastavený, nechci ho nějak soudit, nějak jsem se pokusil ho zanalyzovat v tom svém deníku, v té své knížce v závěru. Každopádně je to člověk, kterýho si vážím, ale je tam velké ale. Já se upřímně domnívám, že Václav Havel se s těmi komunisty dohodl o předání moci, takže potom se mu to těžko mohl vyslyšet ty hlasy o nějakých tribunálech. Že? V té politice nebo v tom veřejném prostoru nebyl sám, že byl tam třeba Čestmír Hofhanzl nebo i Hana Marvanová, která je dotečka v politice, kteří se snažili postavit třeba komunisty mimo zákon a nějaké ty procesy třeba s nima vyvolat, ale bohužel prostě byli v menšině a ten Václav Havel tohle to nepodpořil. Nicméně, abych Václavu Havlovi nekřivděl, já jsem v Senátu, moje poslední akce byla, taková velká akce byla dvoudenní mezinárodní konference na téma svědomí Evropy a komunismus, protože mým opravdu hlavním tématem v tom Senátu bylo vyrovnání se s tou minulostí komunistickou. A chtěl jsem, aby na té konferenci, chtěl jsem to téma posunout na evropskou úroveň, protože já se domnívám, že Evropa nebude nikdy jednotná, dokud Západ si neuvědomí to, co ten komunismus v reálné podobě je. My pořád jsme rozdělená, ta Evropa nikdy nebude jednotná, dokud ten Západ to nepochopí. Takže proto i byla ta konference. Chtěl jsem, aby tam vystoupil Václav Havel, ale protože jsem si nebyl jistý, s čím tam přijde, a chtěl jsem, aby ta konference jednoznačně vyzněla v tom, že komunismus je zločinná ideologie, tak jsem ho požádal, aby mě poslal ten úvodní referát, který tam měl přednést dopředu, a on mě poslal do háje, že nic moc nebude. No, já jsem to přece jenom jako riskl, protože to osobnost, která samozřejmě té konferenci dala úplně jiný rozměr než kterýkoliv jiný politik z Čech, který by to uváděl. A řekl jsem si, že to určitě dobře dopadne, že prostě pán Bůh je s náma. No, a Václav Havel tam přišel s takovým papírkem, kde měl asi 5 slov a odpřednášel tam v podstatě z fleku, že perfektní projev na téma komunismus a nacismus. A já vás nebudu zdržovat, vyšlo to teda, my jsme to vydali jako takovým sborníku, koho to zajímá, tak v Senátu jistě by vás navedli na stenozáznamy minimálně. Ale přečtu vám vlastně to podstatné, co tam Václav řekl, a to je to, co chci, aby tady zaznělo, že i Václav Havel se během těch 20 nebo kolika 25 let vyvíjel v tom názoru na komunisty a nakonec dospěl k tomu, co já jsem viděl už v roce 90. Jako. A to je to, tak teď jsem si to nezaložil. No, tady. Dobrý.
jsem si to nezaložil ani nezatrhl, ale říkám, je to jedna věta, kterou vám přečtu, navzdory těmto rozdílům mezi nacismus a komunismus, si byly oba systémy ve své podstatě podobné. Byly si v něčem dokonce překvapivě podobné. Především v tom, že oba byly zločinné. Jo, tohle to Václav Havel nikdy takhle natvrdo veřejně neřekl, než na té konferenci. Ale bohužel už byl starý pán, že jo, takže potom už nám prostě moc neměl sílu nám pomáhat dál jako s tím naším úsilím je postavit mimo zákon. Tak, ty jsi se v Senátu vlastně dlouho snažil o to postavit komunisty mimo zákon, tuším s poslancem Jaromírem Štětinou, pokud se nepletu, a jednu dobu to vypadalo, že už jste blízko cíle, ale nakonec se to nepovedlo. Proč? Proč nakonec ten zákon neprošel? No, byli jsme hodně daleko, ten cíl ještě byl dost před námi, nicméně podařilo se nám návrh té nové trestního zákona, ten paragraf hovořil o tom, vlastně zakazoval propagaci komunismu, podobně jako nacismu se nesmí propagovat. Podařilo se nám ho protlačit do sněmovny, tam šlo o to přesvědčit, že sněmovna tehdy byla levicová, vládly tam sociální demokracie podporovaná komunisty, takže s Jaromírem Štětinou nám šlo o to přesvědčit sociální demokraty o tom, aby ten zákon podpořili. Takže jsme celou tu asi 4,5hodinovou bitvu, která se tam odehrála, tak jsme zaměřili na jejich svědomí, na to, že prostě sociální demokracie by měla být svébytnou stranou, že komunisti jsou vždycky, nebo historicky byli ti, kteří jako jim šli po krku, a když, jo, že je ostuda, že s nima spolupracují. A teda, což se nám podařilo, a oni nakonec opravdu podpořili ten náš návrh. A on tou sněmovnou prošel, nicméně se i hned po tom hlasování, kde se ukázalo, že jsme jakoby vyhráli s tím Štětinou, tak se zvedl místo předseda sněmovny, nevím, jak se jmenuje, Vlček, tehdejší za sociální demokrat, v této ústavní funkci, který řekl, že zmáškl se nějaký špatný čuflík nebo co a revokoval to hlasování, takže vyžádali si pětiminutovou přestávku, kde tedy sociální demokraté, kteří hlasovali pro ten návrh, tak dostali co pro to a na podruhé to smetli ze stolu. Nicméně ten návrh by možná i tak prošel, kdyby tam byla ODS. A to bylo jako, to jsou ty zklamání, na který se ptal. ODS, která vlastně ten návrh v Senátu podpořila, tak ve sněmovně prostě během hlasování jich tam bylo, nevím, možná tak pětina a ostatní byli někde na cigáru, na kafi, na panáku a toulali se po kuloárech, jo, takže ODS v podstatě nechtěla ten zákon. Oni ty komunisty potřebovali potom při volbě prezidenta, což se ukázalo o pár měsíců poté, že jo, kdy s podporou komunistů ten Václav Klaus prolez. No, já jsem říkal na začátku, že my se teď můžeme radovat z toho, že tady máme první oslavy listopadu bez komunistů, ale popravdě řečeno si myslím, že ta radost nám trošku může zhořknout na rtech ve chvíli, kdy si uvědomíme, že to nebyli demokraté, kdo ty komunisty porazili. To nebyly demokratické strany, ale byly to jiné politické subjekty, z nich si myslím, že demokraté také nemusí mít příliš velkou radost, kteří si vlastně rozebrali jejich agendu, de facto bychom mohli říct, že jedni darebáci vytunelovali darebáky jiné. Co s tím? Není to tak, že zase někde vstávají noví bojovníci? No, já si myslím, že není pravda, že nevymírají, oni vymírají. Jo, to byl koncept Václava Havla, právě nechme je být, oni vymřou, jo, takže oni určitě vymírají. Já to vidím kolem sebe na té vesnici. No, ale je pravda, že noví bojovníci taky vstávají jako tristně třeba situace na Pražské filozofické fakultě, kde učí Slačánek, že jo, prostě jako to no a jiné, ale on to není problém jenom České republiky nebo postkomunistických zemí, to je problém bohužel celého západního světa. Je to problém daleko hlubší a myslím si, že se s tím
naše západní civilizace bude muset nějak porovnat s tím komunismem. To je to, proč jsme dělali tu konferenci a proč jsme chtěli ten problém posunout opravdu na úroveň Evropské unie. Určitě se k tomu ještě dostaneme. Teď je čas listopadu, kdy na školách probíhají různé besedy, připomíná se listopad 89, sám to trošku znám z vlastní zkušenosti, když v tvém případě to je asi daleko četnější. Chci se tě zeptat, jaké máš zkušenosti s tím, když se setkáváš s mladší generací a vyprávíš jim o době před rokem 89. Já se možná s tebou a s diváky podělím o jednu svou zkušenost z jedné takové debaty, kdy se mi poprvé podařilo opravdu vystrašit ty studenty tím, že jsem jim popisoval, jak strašných časech jsme žili v té komunistické totalitě, protože na jednu otázku, jak jsme tehdy se domlouvali, jaká byla konspirace, jsem vyprávěl o tom, že samozřejmě jsme neměli telefony, takže jsme museli být naladěni na takovou jednu vlnu a většinou jsme věděli, co tak asi, když se něco děje, máme čekat od toho druhého a potkávali jsme se bez domluv na těch různých místech. No a pak jsem si říkal za žertu trošku, a tak jsem řekl, no a kromě toho, víte, v tom komunismu to bylo strašné, velmi často třeba na celý den vypadl internet. A teď jsem se podíval tak do toho auditoria, jakože dobrý for, a poprvé jsem v jejich očích viděl skutečnou hrůzu, že teda to muselo být strašný, jako za toho bolševika, protože celý den spadl internet, to teda je totalita se všim všude. To si neřek celou hrůzu, že ten internet neexistuje. to by opravdu... Jaký máš ty vlastně zkušenosti s tím, co si ta mladá generace nese sebou za zkušenosti nebo znalosti v osnovách, které končí v dějepisem v roce 1945? Jako ty děcka jsou skvělý, musím říct, prostě skvělý, záleží hodně na těch kantorech, samozřejmě je pravda, že na té školy si mě zvou kantoři, kteří nějak se mnou souzní, nezvou si mě tam samozřejmě nějaký zakuklený komunisti. Ale je pravda, že ty děti nevědí vůbec nic. Jo, já těch témat mám víc, se kterým objíždím ty školy, ale všechny se týkají demokracie nebo výchovy k demokracii, Evropské unie, komunismu a samozřejmě také toho 17. listopadu, takže já třeba na příkladě toho 17. listopadu, když jim mám vyprávět o tom, jako, co to bylo a co se dělo a tak dál, tak já to skutečně musím vzít od roku 1848 a vysvětlit jim, kdo to byl Marx a Engels, co to byl komunistický manifest, co to byla první revoluce bolševická v Rusku, že? Lenin, druhá světová válka, že? Rozdělení Evropy, potom odpor proti komunistům, že? Já nevím, 53. rok v Německu, 56. Maďarsko, Československo, že? Polsko, Čína, že? Náměstí Tiananmen, až se konečně dostaneme k roku 89 a oni postupně chápou, jako vůbec, co ten komunismus je. Jo? Než kvůli občas jim čtu z té knížky, jako v čem jsme žili. A teprve potom se dostaneme a má smysl jim vůbec vyprávět, jak, proč jsme bojovali proti tomu komunismu a proč jsme tu skvělou ideologii, která je tak vlastně, že chce tu sociální spravedlnost a ty babičky jim to vyprávějí, že jak se žilo dobře a tak dál. Každý měl práci a všechno zadarmo. Tak proč jsme to vlastně neměli rádi a proč jsme chtěli, aby odešli ty komunisti. Ale musím říct, že ty děti, i když o tom nic nevědí, tak na ty přednášky reagují strašně živě a opravdu je vidět, že poslouchají, že to hltají. A myslím si, že je potřeba to dělat, když to v těch školních osnovách nestíhají teda. No to je smutné konstatování, protože zatímco 5, 6, 7 let jsme se ještě mohli vymlouvat na komunistický režim, tak 30 roků po revoluci už je to tak, že si to všechno kazíme sami. To jsou problémy, které jsme si sami vyrobili. Ona tam jako velká jeho nechuť samozřejmě od té politické reprezentace, já jsem to jako nepochopil doteďka, ale to říkám, to bylo tím nastavením v roce 90, nějaký ty, nevím, jestli tam byly dohody nebo nebyly, ale prostě tím nevyrovnáním se s komunismem. Takže já jsem to zkoušel samozřejmě u dvou ministrů školství během těch 6 let, co jsem byl v Senátu, aby se ta doba po roce 45 vyučovala na školách a pokaždé jsem viděl jako obrovskou nechuť ze strany těch politiků. Jako jo. Takže možná i v tomhle se jako začne jako ta doba a ta atmosféra měnit.
Že by se kladl větší důraz, protože při debatách s těmi kantory, kteří si na to stěžují, že nemají čas, tak samozřejmě to východisko je, že nemusí se tolik probírat antika, kterou já miluju samozřejmě, že ale oni tím stráví prostě 30 roku antikou, že nemusí se tolik probírat do hloubky středověk třeba. Můžou k tomu si vzít speciální třeba semináře pro to, koho to zajímá, ale ušetřit tenhle čas na tu jakoby novodobou historii České republiky. Takže je to celkem jako jednoduché řešení, jenom musí být ta vůle politická. Že? Ty jsi už před malou chvíli zmínil takovou zvláštní situaci, kterou vidíme v tom angloamerickém prostředí na západ od nás. Jakousi zvláštní chuť přepsat dějiny, odříznout se od starých příběhů, které jsme žili, zbořit staré modly a možná stvořit jakýsi krásný nový svět, kde se začne úplně od začátku a kde nám všem bude krásně. My, co jsme zažili dobu komunismu, tak to nepochybně sledujeme s poměrně velkým znepokojením. Já se tě chci zeptat, je to skutečně tak, že se ten západní svět pod tlakem těch liberálních pozitivistů mění do nějakého zvláštního režimu, kterým jsme s velkou radostí před těmi 32 lety opustili, anebo to jsou jenom strašáci, které k nám chodí a ve skutečnosti to není tak zásadní problém? Já si myslím, že to problém je veliký. Jsem z toho upřímně zděšený, z toho, co se děje v Americe, potažmo i v Evropě. Cestou jsem si vzpomněl na dopis Josefa Mašína, bohužel jsem ho prostě nebyl z toho vytáhnout jako z mobilu, takže vám ho tady nepřečtu, kterého jsem oslovil po těch posledních prezidentských volbách, které se v Americe odehrály, kdy vyhrál Biden. A Josef Mašín popisuje tu situaci, která tam v Americe, ve které žije, a říká, že netušil, že uteče z komunismu před komunismem do Ameriky a na sklonku svého života se dočká návratu komunismu skrze Ameriku. Takže on ví, že on prostě bojoval proti komunismu se svými sourozenci a s Milanem Paumerem a s dalšíma, co to komunismus je, ale v té Americe se to těžko vysvětluje těm lidem. Já řeknu jiný příběh, já jsem, to, o tom píšu v tom deníku, že jsem chodil do skautského oddílu, než ho zakázali, pak jsme teda pokračovali jako turistický oddíl mládeže, takže já prostě mám tu skautskou výchovu v sobě. Chodil jsem tam s klukem, s kamarádem, který se jmenuje Zbyněk, a můj brácha kamarádil s jeho bráchou, s Daliborem. A tady ty kluci, když měli po střední škole, tak se sebrali a utekli. Jeden skončil, ten starší skončil v Austrálii, ten mladší, kterýho jsem znal, skončil v Americe. A já jsem s tím svým kamarádem z oddílu, s tím skautem, že jo, který utekl před komunismem, tak jsem si přestal dopisovat, protože on přednáší v Los Angeles marxismus, leninismus. Dobře, vyrůstal v tom, zná to, dejme tomu, jako, ale on tomu věří. On prostě v té Americe se nechal prostě strhnout tou vlnou toho neoliberalismu, nebo jak se tomu říká, a jede na téhle vlně. Jo. No, nevím, čím skončit. Já jsem si tady poznamenal ten citát Kundery, že Evropa je stav ducha. Je to hezký, zní to moc hezky, ale já z toho mám hrůzu. Já si myslím, že Evropa, Amerika v podstatě, já řeknu jiný citát, že, který, to, co říkal Masaryk, že státy stojí na ideálech, na kterých byly postaveny. A ta Evropa ztrácí tu identitu, ona ztrácí, oni si trolejí ty základy, na kterých je postavena ta Amerika, to samý, že jo. My prostě ty kameny úhelní se nám začaly rozsypat a ta stavba se z mého pohledu celá začíná hroutit. Abych skončil optimisticky, tak si myslím, že to třeba nemusí dopadnout tak špatně, ale je to hledání něčeho nového, protože to staré možná dožívá a my jako to lidé na západě hledáme něco, co bude zas o nějaký level lepší, než to, co pomíjí postupně.
No, když mluvíš o těchto těch věcech, tak ten hodnoty toho západního světa, ke kterému jsme tak směřovali, se, jak jsi říkal, drolí. Na druhou stranu teda je tady Putinovo Rusko, které vůbec nestratilo svoje imperialistické choutky, a uprostřed toho tedy jsme my, ta střední Evropa. Co s tím? Já když uvažuji o téhle situaci, tak si vzpomenu na jednu scénu z filmu Agněšky Holland, který se jmenuje Evropa, Evropa. Kdo z vás jste ho viděli, tak si ji možná taky vybavíte. Odehrává se někde na začátku druhé světové války na řece na východě Polska. Je tma, noc, mlha, se plaví skupinka uprchlíků před Hitlerem z Polska směrem do Ruska, a uprostřed té mlhy, uprostřed té vody najednou vidí, jak proti ním plave druhá loďka, na které jsou stejně zbědovaní lidé, kteří prchají na druhou stranu před Stalinem. A teď tam ty dvě loďky stojí proti sobě, ty lidé se na sebe dívají a vědí, že je špatně, protože svět se pokazil a není kam utéct. Co máme pro pána krále dělat my, kteří tedy ani nechceme to drolení těch hodnot západních, ale v žádném případě nepovažujeme za recept, jak se toho zbavit, to, že budeme brojit proti Evropské unii, budeme chtít z Evropy vystoupit, nebo nedej bože, stejně jako Orbán se budeme přimykat k tomu putinovskému Rusku. Co vlastně jako by si lidé, kteří stojí na té loďce, teďka mají počít? Já nevím. nevím. Já jsem tady mluvil o svobodě, kterou jsme dostali do vínku při zrození a kterou každý z nás má v sobě. A to je to, co bychom v sobě měli držet. Jo, to je to, co nás dělá člověkem. Ta svoboda, která samozřejmě ale je úzce svázaná se zodpovědností. To nejde prostě od sebe oddělit. Svoboda není to, že si budu dělat, co chci. Takže ta zodpovědnost k tomu náleží. To je první věc. Druhá věc, vzpomenu si taky jako takový humorný příběh. Když jsme tenkrát sepsali ten druhý známý manifest Děkujeme, odejděte, a ta politická scéna se začala, zdálo se nám, že jsme ji rozkývali, tak si nás ti političtí lídři zvali a sondovali, čeho jsme schopni a tak dál. Pozval si nás i Jan Kassel, se jmenoval tenkrát předseda KDU ČSL, nebo Kassel, jo. A já jsem tam šel s přítelem, spolužákem z DAMU, s Pavlem Lagnerem, který je věřící katolík, já jsem husita, tak jsme se jako doplňovali a šli jsme za ním, a on tak se na nás dívá, říká, jako chlapci, co bychom podle vás měli dělat? A já říkám, pane předsedo, měli byste se držet desatera, možná by to stačilo. Jo. A to je to, co si myslím, že na tom stojí západní civilizace, na tom stojí Evropa i Amerika, na té židovsko-křesťanské kultuře, to jsou ty naše uhelné kameny a z nich bychom neměli uhýbat. Jo. Ten systém demokracie, že jo, říká se, že to je nejlepší z těch všech špatných systémů, není určitě ideální a určitě má spoustu chyb, které jsou dané ale tím lidským aspektem. Já jsem v té politice byl, já vím, že ten systém, tak jak ho máme nastavený, tak je velmi dobrý, jo, bychom si mohli povídat dlouho. Co drhne, co ho vlastně ničí, co ho korumpuje a znechucuje lidi, tak jsou právě lidi, jo, kteří ho zneužívají, kteří prostě nemají tu pevnost sobě, o kterých jsme se tady bavili celý večer. Takže tady já bych viděl návrat opravdu k tomu desatru, k tomu, na čem jsme vyrostli a co ještě nikdo jako nedokázal změnit a popřít a přijít s něčím lepším. Nic lepším, než to desatro není na světě. Toho se držme a bude dobře.
To by mohla být pěkná tečka povídání nás dvou. Já přece jenom ale budu mít ještě jednu otázku, než pak dám možnost vám v publiku, abyste se našeho hosta zeptali. Když dovolíš, já ocituju takový příměr, který jsem použil, když jsem psal nějaký fejeton ke výročí 30 let od listopadu 89. Pomohl jsem si takovou metaforou český auto motoklub, když jsem byl někde na nějaké delší cestě, tak jsem si četl rady na cestu, tak tam je bylo jedno doporučení, dávejte si pozor, protože nejvíce nehod se stává po dlouhé cestě těsně předtím, než dorazíte do cíle. Je to z toho důvodu, že během té cesty člověk je pozorný, soustředěný, koncentrovaný a ve chvíli, kdy má dojem, že už se blíží ke konci, tak si říká, dobře, to dopadlo všechno, můžu polevit, není natolik ostražitý a v tu chvíli právě dochází k o něm velkým nehodám. Vlastně cesta k demokracii je cesta, která jakoby nikdy nekončí. Možná jsme si my v nějaké fázi, možná nějakých 15-20 let od listopadu 89 začali myslet, že už to máme hotovo, že jsme už v podstatě na konci té cesty a tím pádem můžeme povolit, nemusíme být až tak moc ostražití, protože už se nám vlastně nic nemůže stát. Vidíš to podobně a čím to je, že jsme takhle, pokud to vidíš stejně, přestali být ostražití? A možná bych pak skončil teda úplně optimisticky na závěr. Není to, jak dopadly podle mého soudu výborně poslední volby, přece jenom taková malá naděje toho, že se k té ostražitosti začínáme vracet? Řeknu jiný příklad na stejný téma. To si určitě pamatuješ výslechy na STB, že? Kdy se s tebou ty dva hoši bavili v podstatě přátelsky a při odchodu, když už si myslel, že je všechno za tebou, tak položili tu klíčovou otázku, že? A ty nepřipravený prostě si řekl to, co oni chtěli slyšet. Na to jsme se školili. Ano, poučení vyšetřovaný Petra Uhla. Do dneška umím citovat některé pasáže z paměti. No, v tom je ta demokracie těžká, že jo? V tom je fakt jako náročná a politici toho zneužívají, vidíme to v Bělorusku, Lukašenko, že jo? Prostě oni tam můžou chodit do ulic z půl roku, roka a prostě on čeká, až se unaví a postupně to destruuje, že jo? Zavírá je, zastrašuje a tak dále. No, to je ten extrém teda Lukašenko. Že? U nás ale to probíhá podobně, zmínil jsem, děkujeme, odejděte, že jo? Tak přesně Klaus se Zemanem čekali, až ta vlna opadne, až ty lidi prostě se unavějí a jedou dál do teďka. Že? V tom je těžká, protože oni ten čas mají, oni mají ty peníze, jsou placený jako velmi dobře z našich peněz, že jo, aby si jeli v těch svých šeftech. No, když to my máme práci a máme starosti a tak. No, ale o tom je ta svoboda, o tom je ta demokracie, takže kultivovat to prostředí, to jsem tady o tom mluvil, nemusíme být každý ministr nebo poslanec, senátor, můžeme to prostředí kultivovat kolem sebe tím, že budeme milí, usměvaví, že budeme prostě pomáhat si sobě navzájem a ty politiky na ty komunální úrovni, alespoň tam je sledovat a občas si seknout přes prsty a nějak je usměrnit. Bude to trvat dlouho, že jo? Neměli bychom ale v tom úsilí jako opravdu polevit prostě, nebo to skončí tak, jak to skončilo teď s tím Zemanem a s Babišem. No a co? O tom to je, no prostě. A nebo se vrhneme zpátky na východ a Putin to všechno zařídí za nás, že jo. No. Tak, já nevím, optimista jsem, já jsem si v roce 90 opravdu jsem byl velký optimista, jsem si říkal, že za 7 let doženeme ten západ, po 20 letech jsem si říkal, no dobře, tak to nebude asi už za 7 let, tak teď si říkám za 40 a vlastně mě napadla, při té 40 se mě to vlastně najednou naskočilo do té havly, že tak to asi na tom světě chodí, protože kdo znáte starý zákon, že já Mojžíše, tak přesně on vede ty otroky, ten židovský národ z toho egyptského otroctví přes poušť, a protože chce,
Do té svobodné země došli svobodní lidé, tak je to vodí 40 let po té poušti, než ty otroci vymřou a opravdu jako do svobodné země se dostanou ti lidé, kteří už v té svobodě vyrůstají. Jakoby. Takže tohle je před náma, tak máme kolik 32 let, tak ještě 8 a bude dobře. Takže za 8 let u Kalicha tady a potkáme se a povyprávíme si určitě o tom, jaký to je. Martin Majstřík, já mu děkuju za sebe. Já děkuju. A za vás nepochybně taky. A my jsme několikrát děkujeme, ještě bude čas na vaše otázky, ale předtím bychom rádi nahráli zdravici pro naše známé kamarády, kolegy z bělorské skupiny Irdonach. Ti z vás, kteří byli na Hradeckém slunovratu před 2 lety, tak si možná vzpomenou, my jsme tehdy vlastně začínali, protože to bylo v den vraždy Milady Horákové, tak jsme začínali modlitbou za Miladu Horákovou a koncertem Hradišťanu. A jedna z kapel, které potom vystupovaly, byla právě tahle ta běloruská skupina Fantasy Folk Band, byli výborní, měli skvělé ohlasy, do dneška na ně lidé vzpomínají. A nás tehdy ani ve studiu nenapadlo, že tahle ta skupina, kterou jsme pak vydali ve chvíli, kdy začínali první manifestace v Bělorusku, kdy jsme ji vydávali, jak v čele těch průvodů hraje na své nástroje, takže její členové budou zanedlouho propouštění z práce a v tuto chvíli jsou všichni v Lukašenkově vězení. My bychom je právě, a využijeme toho, že tady máme Martina Vestříka, rádi pozdravili, nahráli jim takovou krátkou zdravici a poslali jim ji do Běloruska, do vězení, kde snad jejich přátelé jim budou schopni ji doručit a já pozvu k tomu ředitele. Já totiž vás vůbec nevidím, jo, si připadám jak na těch výsleších, protože mi svítí do očí, tak ani nevím, kolik vás tady je a je vás tady hodně. Já poprosím ředitele Hradeckého slunovratu Vaška Millera, aby přišel k nám tady, ten už je tady, a taky Kabila Vichu, vojenského kaplana, a předám slovo Martinovi, který za nás, za všechny kapelu pozdraví. Takže přátelé v Bělorusku, myslíme na vás, sledujeme vás, sledujeme vaše úsilí o svobodu, o vaše úsilí, které směřuje ke konci diktatury. Držíme vám palce a modlíme se za vás a přejeme vám, abyste vydrželi, protože každá diktatura jednou skončí, stejně jako skončila u nás. Za svobodu.